Dobrý večer, pěkně vás vítám v tomto krásném předjarním a předvelikonočním večeru. Máme téma víra nevěřících. Tohleto téma chci navázat dnes na některé myšlenky mé zatím poslední knížky Odpoledne křesťanství a ještě více na jeden právě se končící tříletý mezinárodní výzkumný úkol Faith and Beliefs of Unbelievers, víra a přesvědčení nevěřících, jehož jsem byl inspirátorem a hlavním řešitelem, také s panem profesorem Pavlem Hoškem, a do kterého se zapojili týmy sociologů, teologů, filozofů, jednak z těch zemí vyšegrádských, ale také naši kolegové z Holandska. A později jsme vlastně oslovili velikou širokou škálu dalších odborníků, protože do tohodle řešení přišla covidová krize a museli jsme změnit tu metodologii toho výzkumného úkolu, který byl ze začátku založen na tom, že jako v těch předchozích výzkumných úkolech také podporovaných Templetonovou nadací jsme se scházeli pravidelně ty mezinárodní týmy, teď to nebylo možné, takže jsme to využili i jako určitou výhodu a na online jsme realizovali celou sérii přednášek vynikajících odborníků v oblasti sociologie a filozofie náboženství a všechny tyhle ty přednášky jsou vlastně dostupné na webových stránkách toho projektu Faith and Belief of Non-Believers, který je přístupný také z webu České křesťanské akademie, která byla spolunositelem tohodle projektu. Ten projekt vlastně navazoval na podobný projekt, který také sponzorovala Templetonova nadace a který měl podobný název, a který ale pracoval úplně jinak. Jednak se zaměřil na empirické výzkumy v řadě zemí rozdílných kultur, včetně Brazílie, Spojených států, Japonska, asijských zemí, ale vůbec tam nebyla zohledněna tahle ta naše oblast, především těch postkomunistických zemí, kde přece jenom ta otázka náboženství je hodně specifická a naše země je takovou velkou laboratoří pro zkoumání těchto otázek víry a nevíry, jak si ještě řekneme. No ale ten velký výzkum předchozí vlastně končil několika překvapivými zjištěními. Jedno z těch zjištění bylo to, že v těch velkých morálních hodnotách se ti lidé, kteří se hlásí k náboženské víře a ti, kteří se považují za ty, kteří se neidentifikují s nějakým náboženstvím, se vlastně příliš neliší. Oni tam zkoumali tedy ty různé náboženské oblasti a pak řekli, pak jsou ti takzvaní nones, kteří na tu otázku, jaká je vaše náboženská afiliace, příslušnost, odpovídají žádná. A tahle ta oblast je dneska vlastně čtvrtá největší po křesťanech, muslimech a buddhistech. A přitahuje zájem celé řady odborníků, sociologů a samozřejmě také teologů. A já se tím také zabývám. Co jsou tito nones? Protože, jak ještě uvidíme, je to velmi široká škála různých postojů. Takže my jsme vlastně vycházeli z toho, na co ten předchozí výzkum, čeho se dotkl, že možná ty klasické kategorie věřící, nevěřící, už svým způsobem neplatí. Že už nejsou to nějaké jasně ohraničené skupiny lidí, a že není možné s těmito klasickými kategoriemi sociologie náboženství tak nekriticky zacházet, chceme-li skutečně porozumět tomu duchovnímu klimatu naší doby.
Nedávno byly zveřejněny výsledky toho sčítání obyvatel v České republice. Součástí toho byla také data o religiozitě. Vždycky je třeba je samozřejmě brát s určitou rezervou, protože sčítání obyvatel je zcela něco jiného než nějaký solidní sociologický průzkum. Nicméně ukázal jisté trendy a v souvislosti s tím se zase rozhořila ta známá debata o ateismu české společnosti. V téhle souvislosti jsem někde na webových stránkách nebo někde na sociálních sítích zachytil název jedné mladé představitelky nebo iniciátorky nějakého sdružení ateistů u nás, která říká, no, když jsou třeba v médiích nějaké debaty o tom ateismu české společnosti, tak si pozvou Tomáše Halíka, katolického kněze. My bychom měli mluvit za sebe, ateisté. To je určitě legitimní námitka. A také já jsem si musel položit otázku, jakou mám vlastně kompetenci, aby tady mohl i na tomto poli hovořit o víře nevěřících. Tak ta první odpověď, proč je to legitimní, proč tady mohu stát a o těch věcech mluvit, je to, že je to akademická otázka, že já jak v těch médiích, tak třeba v téhleté přednášce dneska zde nejsem jako mluvčí nějaké náboženské skupiny. Je to akademická otázka a já se tím zabývám jako člověk, který se věnuje zkoumání fenoménu náboženství pohledu různých disciplín, filozofie náboženství, sociologie náboženství, psychologie náboženství. Každý z nás samozřejmě osobně někde stojí a je třeba, aby reflektoval a přiznal tu svoji perspektivu, ale ta moje perspektiva, myslím, mě naopak jaksi jakousi výhodou, protože můžu kombinovat jak to, že jsem insider, že jsem zúčastněný pozorovatel, že o tom fenoménu náboženství vím něco zevnitř a z vlastní zkušenosti, ale zároveň mám určitou možnost nadhledu, kterou mě právě dává ta kompetence těch sociálních věd, případně i široká účast na mezináboženském dialogu. Takže můžu kombinovat ten pohled jakoby zvnějšku, z nadhledu, s tím pohledem zvnitřku. Ale to, proč jsem zvolil tohleto téma, je ještě něco jiného. Ta námitka, kterou vyslovila ta mladá žena, vlastně vycházela právě z té tradiční představy, že věřící a nevěřící jsou jakési dvě víceméně přesně ohraničené skupiny. Člověk se může zařadit do jedné nebo do druhé, ale já přicházím s tezí, kterou bych dneska chtěl tady hájit, že ty věci se trošičku změnily, ta hranice není taková, že ty obě entity, věřící, nevěřící, nebo lidé, kteří se považují za věřící, kteří se považují za nevěřící, jsou obrovsky vnitřně diferencované a že kromě nich je tady ještě jaksi další entita právě těch nezařazených. Čili, že sílí fenomén, kterému bychom mohli říct v narážce na Lutherovo rozlišení ospravedlněných a neospravedlněných simul justus et peccator, že člověk podle Luthera, tak bychom mohli říci, že mnoho lidí jsou dneska simul fidelis et infidelis. Jsou jaksi zároveň věřící a nevěřící, že ten dialog víry a nevíry už není dialogem mezi skupinami lidí, mezi jednotlivými lidmi, ale odehrává se vlastně v srdci a mysli mnoha lidí. A tak jako dnes existuje a je velmi zkoumána ta takzvaná vícečetná
náboženská identita nebo vícečetná kulturní identita. Že se člověk vlastně je obyvatelem několika světů zároveň. Tohle to jsou jednak takové ty fenomény, vedl jsem jednu disertační práci na tohleto téma, třeba lidí, zejména ve Spojených státech, kteří se považují zároveň za Židy a zároveň za buddhisty. Jsou nějakým způsobem, chtějí být věrni té své etnickým kořenům, ale zároveň to kombinují prostě s tím, co získali inspiraci v některých meditačních skupinách a tak dále. Těhle těch vícečetných identit vlastně existuje celá řada. A já si myslím, že vlastně už od osvícenství my zde na západě jsme obyvateli těch, chcete-li, dvou světů. I křesťané, měřící křesťané, jsou přece součástí toho moderního sekulárního světa a participují na té moderní mentalitě. A to je naprostá výjimka těch lidí, kteří jsou takový amišis, kteří se jaksi žijí v nějaké naprosto jaksi uzavřené skupině, která nepřichází do nějakého dotyku s tím okolním moderním světem. To prakticky neexistuje. Najdeme takové sekty prostě v určitých oblastech Ameriky, ale tady to vlastně dost dobře není možné. A zároveň ten sekulární humanismus, chceme ho tak nazvat, má v sobě daleko více těch křesťanských genů, než je sám si často ochoten přiznat. Že to křesťanství a dejme tomu sekulární humanismus je něco, co se setkává v tom duchovním světě prakticky každého z nás, tedy především každého z těch moderních současných křesťanů. Ale i jak si ti lidé, kteří se nepovažují za křesťany, jimi do jisté míry kulturně jsou. Takže to prolínání je něco, co charakterizuje vlastně ten současný západní svět už prakticky od osvícenství. A vlastně já považuji tohleto soužití za něco, co je vlastně velmi plodné a pozitivní. To byl konec konců výsledek slavného dialogu kardinála Ratzingera, pozdějšího papeže Benedikta XVI. V roce před jeho volbou, v roce 2004, na katolické akademii v Mnichově s filozofem Jürgenem Habermasem, představitelem právě toho sekulárního humanismu, kde došli k názoru, že ten sekulární humanismus se svojí skepsí, racionalitou a křesťanská víra se potřebují navzájem, aby překonali nebezpečí jednostrannosti na jedné i druhé straně. Já jsem o tom psal už v řadě knížek, že se domnívám, že ta víra a pochybnost jsou jakoby dvě sestry, které se vzájemně potřebují, že víra, která by chtěla vytěsnit tu čestnou pochybnost, určité kritické, skeptické otázky, by se mohla stát fundamentalismem, nějakou strnou vírou. A zase naopak, ta pochybnost, která by nebyla ochotna pochybovat o sobě samé a která by nebyla schopna akceptovat ty spirituální a morální impulzy, které vycházejí z víry, tak by vedla k určité skepsi, zahořklosti, cynickému pragmatismu a tak dále. Potřebují se navzájem. Konec konců ti dva velcí papežové pozdní modernity, Jan Pavel II. A Benedikt, o tom mluvili, že víra a racionální myšlení se navzájem potřebují a že víra bez racionálního myšlení může být nebezpečná. Ale stejně tak i ta racionalita,
která se jaksi absolutizuje a není otevřena těm spirituálním impulzům, může být také velmi nebezpečná ve své jednostrannosti. Takže tohle je jeden takový příklad. Když se vrátím k těm zmíněným otázkám při sčítání obyvatel, tak jistě byly tam metodologické chyby, lidé se tu zapsali, že jsou příslušníci katolické církve, tu napsali jsem katolík a teďka jak to měli navzájem, se to mělo sečítat a tak dále. Nebylo to šťastně uděláno, není to portrét jaksi toho duchovního stavu české společnosti. Nicméně je tam jeden nepopiratelný trend, který už dlouhodobý, že klesá ochota lidí se plně identifikovat s církvemi. A tohle to je víceméně dlouhodobý trend, který zřejmě se prohlubuje. Proč tomu tak je, to je samostatná otázka. Jestli vás to zajímal můj názor, tak se samozřejmě k tomu můžeme vrátit třeba v debatě. Já si myslím, že to má řadu příčin a jednou z těch příčin je i to, že církve a hlavně katolická církev do značné míry nebyla schopna porozumět té změně sociokulturní situace po pádu komunismu a nedokázala jaksi dostatečně pružně reagovat na ten nový společensko-kulturní kontext. Ale to je samostatná kapitola. Čili ukazuje se, že na jedné straně, a to je potom trend víceméně obecně na západě, klesá počet lidí plně identifikovaných s církvemi, s jejich vyznáním víry, praxí, jejich představiteli, ale zároveň klesá i počet rozhodných ateistů. A že se vlastně rozšiřuje ten počet těch nons, a ti nons je velice pestrá škála, mezi nimi ti skuteční ateisté tvoří vlastně poměrně patrnou menšinu. A v tom postkomunistickém světě to prohlášení jsem ateista mnohdy znamená prostě jsem normální, já jsem jako všichni, já jsem konformní k tomu jaksi běžnému postoji lidí okolo mě, já nepatřím k jaké obskurní skupině a tak dále. V těch Čechách je to zvláště typické, protože české země vlastně prošly poměrně krátce za sebou třemi vlnami sekularizace. Jednak to byla taková ta soft, měkká kulturní sekularizace, která byla vyvolána těmi velkými kulturně sociálními změnami na konci 19. století, kdy české země, na rozdíl i od ostatních oblastí, Rakousko-Uherska, že toho Maďarska, dnešního Slovenska a tak dále, se staly velmi industrializovanými zeměmi, kde ta industrializace, průmyslová revoluce, urbanizace, nárůst důležitosti měst. To znamenalo určité otřesení takové té tradiční náboženskosti, která měla své kořeny, která měla svoji biosféru v té agrární společnosti. A církvi trvalo poměrně dost dlouho, aby se adaptovala na ten nový sociokulturní model, aby přešla z té společnosti, řečeno teorií sociologa Tönnise, z Gemeinschaft do Gesellschaft, z té společnosti, jaksi společenství, té obce, kde se všichni znali, do těch velkých měst, do té společnosti, kde lidé byli spojeni docela jinými vazbami,
vazbami, než byla ta vazba toho, že se každou neděli setkají v kostele a že jsou jaksi sousedy, kteří se znají a to náboženství tam hraje roli, jakési integrativní roli téhleté Gemeinschaft, tak té Gesellschaft, té industrializované, specializované společnosti, už tahle ta role odpadala. Takže to byla ta první vlna sekularizace. Pak po ní přišla ta vlna, která samozřejmě v Čechách měla ještě další specifické politické aspekty, protože katolická církev se potom v té druhé generaci osvícenců a buditelů chápala jako spojenec Habsburské říše a tak to byla také taková nacionálně politická emancipace od tohohle typu rakousko-uherského katolictví. Takže i za té první republiky už byly zde jisté kroky k té sekulární společnosti. No a pak přišla ta tvrdá vlna té tvrdé sekularizace, té komunistické perzekuce, která vytěsnila vlastně náboženství z veřejného života daleko drastičtěji než ve všech těch okolních zemích snad. Jenom v Rumunsku a v Albánii to bylo ještě tvrdší, co samozřejmě zanechalo stopy a různé stopy. Ne, takže to byla ta druhá vlna. No a potom přišla ta třetí vlna opět té měkké sekularizace, kdy se po pádu komunismu najednou i církve ocitly v novém prostředí, pluralitním prostředí, prostředí postmoderní společnosti, radikálně pluralitní, napojené na tu vyspělou západní společnost. No a ty církve na to dost dobře své věřící nepřipravili. Jakoby mnozí věřící očekávali podvědomně, že po tom pádu komunismu se vrátí do té situace premoderní. To se nestalo. Byla to situace postmoderní, no a tam samozřejmě se musí církve chovat trošku jinak, než v tom prostředí předchozím. Takže tohle se moc nepodařilo, tak nastala další vlna sekularizace. Tři vlny sekularizace vlastně v téhle zemi šly poměrně krátce po sobě. No, to samozřejmě poznamenalo tu identifikaci s církvemi. Ale tak jako ta škála věřících je velmi pestrá, tak je pestrá i ta škála v úvozovkách nevěřící. Když se řekne věřící, tak přece to je obrovská škála naprosto různých postojů. A to dneska zdaleka nejsou, se neliší jenom podle církví a náboženského vyznání. Ty hlavní rozdíly běží uprostřed těch církví. A mnohdy lidé, kteří ve stejném kostele, ve stejné lavici recitují stejné vyznání víry, si pod těmi pojmy, jako je Bůh, představují něco hodně jiného. A takže ten styl chápání a prožívání víry, co považují za to své křesťanství, je u lidí velmi rozličné. Často i uvnitř jaksi jednotlivých církví. Mezi ve škále věřící najdeme fanatika militantního, najdeme člověka velmi hluboce tolerantního, prosociálního a tak dále. Ta škála je nesmírně pestrá. Stejně tak, jak si není možné házet do jednoho pytle takzvané nevěřící, tam je, jestliže spíše převezmeme to označení nons, těch neidentifikovaných s těmi náboženskými institucemi a směry, tak tam najdeme některé rozhodné ateisty, ale
I ti ateisté, tam může být militantní, dogmatický ateista, tam může být takový postulatorní ateista, o kterém budeme mluvit. Bůh nemůže být, protože by byl konkurencí prostě lidské svobody. Najdeme tam jaksi zboštění určitého typu vědeckého pohledu na svět 19. století. Prostě to ratio nám všechno vysvětlí a tady jaksi není žádný prostor pro nějaké tajemství. Najdeme tam prostě... Nejvíc tam najdeme samozřejmě tu antiklerikalismus, ti lidé, kteří jaksi proti Pánu Bohu a věřícím vlastně nic moc nemají, ale jsou alergiční na církve. A najdeme tam také lidi, kteří můžeme označit spíš jako apateisty, než ateisty, kteří jsou apatičtí vůči těm náboženským otázkám. Nic proti tomu nemají, ať lidé věří, ale mě se to netýká, to není něco, co by prostě se týkalo mého života, já to toleruji, ale jsem vůči tomu osobně lhostejný. Nebo agnostici, že to byl vlastně ten postoj, který v 19. století do značné míry vytlačil ateismus. A z mnohých těch ateistů se stali spíš takový smířlivější agnostici, kteří říkají, jo, ta otázka, jestli existuje nebo neexistuje Bůh, je vlastně rozumově nerozhodnutelná. Nemůžeme tvrdit ani to, ani to, nemůžeme tvrdit neexistuje, nemůžeme tvrdit existuje. No a tak buď, jakže je to něco, vůči čemu já můžu zaujmout ten apateistický, ten lhostejný postoj, nebo nějaký postoj takové obecné tolerance, nebo to může být i postoj takového zdvořilého, jaksi mlčení před tajemstvím. Tam je nějaké tajemství, do kterého nevidíme, ale máme vlastně k němu úctu. Takže těch postojů, i ten agnosticismus sám, že je docela široký a mnoho tvárný. Pak je tam ten fenomén nones. To, co nás možná bude nejvíc zajímat, a za chvíli se k tomu vrátíme, je prostě v téhleté škále těch neidentifikovaných, těch nones, jsou jednak jeden směr, pro které anglosaská sociologie náboženství má takovou zkratku SBNR. Spiritual but non-religious. Jsem duchovní člověk, ale nejsem člověk náboženský. Jo, ano, nejsem nějaký materialista, naivní, že? Jsem člověk, který má svůj duchovní rozměr, jsem duchovní člověk, jsem spirituální člověk, ale nejsem člověk náboženský v tom smyslu, že bych se účastnil nějakých náboženských obřadů a tak dále. Takže tenhle ten fenomén je hodně živý a rostoucí, těch spiritual but non-religious. K tomu se ještě vrátíme. A potom to, pak tam do téhleté škály patří lidé, kteří hledají nějaké alternativní spirituality nebo alternativní náboženství. A ti, kteří se prostě považují za duchovní hledače, seekers, k těm se vrátíme. Anglická významná socioložka náboženství Grace Davy, od ní tady bylo také přeloženo několik knih, tak přinesla takové rozlišení na lidi, které označuje believing without belonging a belonging without believing. Věřit bez přináležitosti, ale také existuje přináležitost bez víry. U nás je především ten fenomén believing without belonging. To jsou v podstatě to, o čem jsem před chvílí mluvil, ti lidé, kteří říkají, ano, já nějakým způsobem věřím, já mám svého Boha, ale nepřináležím prostě k nějaké církvi.
To je to, mám svou víru, mám svého Boha. To je to, co já, pro co tady, jak si razím ten výraz, necisté, že něco musí být. Nejsem věřící, nejsem, ale ani ateista. Něco je nad námi, že něco musí být. Takže tohle to má také samozřejmě různé podoby, o takové jednoduché podoby, až po to, co byl takový postoj třeba Václava Havla, taková ten humanismus se spirituálou. Jo, existuje nějaký horizont horizontů, že existuje to tajemství za tím vším, co známe, a to je třeba nějakým způsobem respektovat a tak dále. Takže to je takové to believing without belonging. Ale a to je v Čechách, myslím, hodně rozšířené. Já bych dokonce řekl, že tito necisté, to somethingness, něco musí být, etvasismus, že je vlastně nejrozšířenějším náboženstvím v Čechách. Kde roste také to belonging without believing. Lidé, kteří se hlásí k nějaké náboženské tradici, ale aniž by byli skutečně věřícími. Kteří se hlásí k nějaké náboženské tradici nebo církvi z důvodu tradičních. Ano, osobně to nevěřím, ale jako ty církve jsou důležité, to náboženství je důležité, to náboženství tady vytváří jakousi kontinuitu tradice, je to jakýsi základ řádu, učí to prostě děti poslušnosti a učí to lidi ty základní hodnoty. Ano, osobně v tom nevěřím, ale vlastně se k tomu hlásím, protože je to něco, co je společensky důležité. Tohle to dneska ožívá v takové podobě, které já nazývám katolicismus bez křesťanství. Jo, to je v takové té politické podobě, náboženství jako vlastně konzervativní politická ideologie. Mnozí ti obhájci křesťanské civilizace, že musíme hájit křesťanské hodnoty Evropy, tak často jsou lidé, kteří o tom křesťanství moc nic nevědí, k němu, k těm etickým hodnotám křesťanství se vůbec nehlásí, nejsou to lidé spirituální, ale prostě jsou obhájci křesťanství proti muslimům, proti přistěhovalcům, proti liberálům, proti homosexuálům, proti feministkám a tak dále. To je trend, který je v tom americkém konzervativním, v těch amerických konzervativních kruzích, ale šíří se to, jsem Orbán je takový typ, že to hájíme ty křesťanské hodnoty, ale je to především prostě žádní přistěhovalci, žádní muslimové, žádná práva homosexuála a tak dále. Tohle to má své dějiny svým způsobem takovým. Jedním předchůdcem byl zakladatel pozitivismu August Comte, který byl ateista, ale zároveň ho velmi fascinoval ten pevný systém katolicismu a chtěl vybudovat vlastně z toho z vědy a z toho jeho chápání té pozitivní vědy vlastně jakési nové náboženství. On to dotáhl až k tomu, že prostě navrhoval nové kulty, nové kněžstvo, nový kalendář a tak dále, že až do těch. Trošičku se to objevilo už v jakobínské fázi francouzské revoluce, kdy jakobíni chtěli nějakým způsobem vytlačit křesťanství a navrhnout prostě nový kalendář, který začíná prostě francouzskou revolucí a tak dále. Takže tohle to bylo u těch, jak si dejme tomu, levicových
útoku na křesťanství, ale ujalo se to u těch velmi pravicových směrů, kterým je prostě křesťanství, ať už je to katolicismus zejména, ale i takový ten tvrdý protestantismus, jaksi to je prostě ten pevný řád, který je třeba hájet proti těm všem moderním myšlením, zejména pokusům o nějaké moderní myšlení uvnitř náboženství samotného. Takovým jedním politickým představitelem bylo hnutí Action Française za v podstatě době první republiky. Ten hlavní představitel byl ateista, ale byl ohromný obhájce vlastně toho systému katolicismu. Později papež Pius XI, který byl hodně konzervativní, na jedné straně zakázal jeden levicový směr, ale pak také zakázal a exkomunikoval tohleto Action Française, které inspirovalo potom takový ten klerofašismus nebo takový ten katolický fašismus, ten typ pravicového katolictví, které konzervativního, které mělo jakousi afinitu vždycky k těm superkonzervativním autoritativním směrům. Jo, to je něco, co se dneska trošičku ozývá, silně ozývá v Polsku, v Maďarsku. No a samozřejmě Putin s tímhletím mocně pracuje, že, aby, protože je obhájce pravoslaví a snaží se jaksi zapřáhnout i to, i tu pravoslavnou hierarchii, zejména ty kolaboranty bývalé agenty KGB, které zná ze své minulosti, aby prostě oni stáli po jeho boku a posvěcovali prostě tu jeho politiku, tu jeho křížovou cestu. No a řada a celá ta ruská propaganda dnes na těch alternativních sítích také z velké části míří na konzervativní křesťany a říká jim, podívejte se, Putin, to je ten nový císař Konstantin, který povede prostě tady to nové křesťanství proti tomu zvrhlému západu. On bude tím obhájcem té tradiční rodiny, on potlačí všechny tu vstřícnost vůči těm homosexuálům a tak dále. Že toho dneska on má plná ústa. No a tím se snaží ta ruská propaganda získat takové ty superkonzervativní křesťany, kteří na to sednou a vůbec jaksi nejdou dál, neuvědomují si, že právě ty věci, které oni nejvíc jaksi na tom západě poukazují, jako ty rozvratné jevy, jako jsou rozvody, potraty, alkoholismus a tak dále, v tom Rusku jsou daleko ve větší míře než na západě. Takže nějaká jaksi křesťanská společnost ruská, která by osvobodila a nahradila prostě zvrhlý západ, to je naprostá ideologická fikce. Ale jak si působí to, má to i své zastánce u nás, že a jsou určité směry, zejména okolo třeba SPD, které se snaží takhle také argumentovat. A to byly vždycky ty proruské, proputinovské, takže toho tady bude dost, až oni se zase nadechnou teďka. To jsou chvilinku zalezlí, že přece jenom je jim to trochu trapné, tak otevřeně podporovat tu Putinovu genocidu, ale za chvilinku to tady bude zase. Takže tenhle ten belonging without believing, toto hlášení se k těm křesťanským hodnotám, ale bez jakékoliv otevřenosti vůči té křesťanské etice a spiritualitě lidí, kteří osobně nejsou vůbec věřící, tak to je zajímavý fenomén. Ono to svým způsobem psychologicky souvisí. No ono to má samozřejmě jako téměř všechno své psychologické kořeny. Tady bych připomněl jeden významný výzkum, který už v 50. letech 20. století se dělal ve Spojených státech, který měl původně ověřit takovou hypotézu, že náboženští lidé
tendují k rigiditě, dogmatismu, konzervativismu a že vlastně psychologicky jsou podobní komunistům, fašistům a tak dále. Tenhle výzkum ukázal, ano, někteří ano a někteří ne. Jsou prostě dva typy, přinejmenším dva, velmi rozdílné typy religiozity. A ty zkoumal a popsal klasik americké psychologie 20. století Gordon Allport. Gordon Allport rozlišil takzvanou extrinzivní, neboli vnějškovou religiozitu, a intrinzivní, neboli zvnitřněnou, nebo niternou, chcete-li. Ta extrinzivní religiozita, to je ten postoj, který chápe náboženskost jako nástroj k něčemu jinému. No právě nástroj k tomu udržení pevného řádu ve společnosti, tradiční hodnot a tak dále. Že je to nástroj k něčemu. No a lidé, kteří mají tento typ religiozity, skutečně tendují k té rigiditě, autoritářství a tak dále. Pak ale jsou lidé, pro které ta víra sama má smysl. Není jenom nástrojem k něčemu. A tito lidé zpravidla jsou naopak více prosociální, tolerantní, otevření, než je ten průměr společnosti. Takže jsou, řekne se, náboženský člověk, ale pod tím mohou být postoje, které jsou velmi rozličné. A jsou to takové ty dva póly, samozřejmě to vždycky je jakýsi ideální typ, málo kdo bývá úplně čistým typem tím nebo oním. Ale prostě lze rozlišit tyhle ty dva základní typy religiozity. Ten extrinzivní, který tenduje potom k té rigiditě, autoritářství, a ten intrinzivní, který je naopak více prosociální, tolerantní a tak dále. O generaci později jiný psycholog Daniel Batson popsal ještě třetí typ religiozity, víra jako quest. Quest znamená výprava ve smyslu té výpravy krále Artuše a tak dále. Víra jako cesta hledání, cesta na hloubku. Víra, která není chápána jako především přesvědčení. I ta intrinzivní víra je u toho Allporta hodně zakotvená vlastně v těch farnostech a tak dále. On říká, je prostě víra, která má charakter především té cesty, hledání, to cesta na hloubku. A právě tento typ víry, a to je víry, který je mně samozřejmě velmi blízký, vykazuje také nejvyšší míru tolerance. Pak je další podobné rozlišení lidí, už jsem se jednou toho dotkal, seekers a dwellers. Je spojeno především s americkým sociologem Robertem Watnowem, jestli si někdo píšete, tak je to W a 2 T, Watnow, který říká, lidi je třeba rozlišit ne na věřící a nevěřící, ale na hledače a prodlévající nebo zabydlené. Jsou lidé, kteří jsou prostě v tom svém názoru pevně zabydleni, zakotveni, mají svůj jasný domov, a to jsou ti tradiční věřící, ale třeba i ti jaksi pevně přesvědčení ateisté, tak to jsou ti dwellers. A ty se vlastně sobě psychologicky a v různých postojích podobají. Ti pevní věřící a ti pevní ateisté. Ale mezi nimi je právě ta škála, která obrovsky roste, zatímco ty dwellers jaksi ubývají na obou stranách. A to jsou ty seekers, ti lidé hledající. A ti hledači, ti seekers, vlastně dneska narůstají ve všech těch skupinách. Narůstají jak mezi těmi nones,
tam jsou, mezi těmi non jsou také ti apateisté, tohoto nejsou apateisté, to jsou lidé, kteří jsou hledající, kteří jsou tázající, kteří jsou na cestě. Chápají se jako ti neidentifikovaní, ale nejsou to apateisté, jsou to seekers, jsou to hledači. Ale ti hledači narůstají i mezi věřícími. Na rozdíl právě od těch dogmatických, zabydlených, sebejistých věřících, jsou to ti lidé, kteří víru chápou především jako cestu na hloubku, cestu zrání. Ale také mezi těmi lidmi, kteří by se označili jednoduše za nevěřící, tak na rozdíl od těch dogmatických ateistů jsou mezi nimi také ti seekers, také člověk, který říká, no já nejsem náboženský věřící, ale já jsem člověk, který hledá, pořád se ptá. Ja, tak to zpravidla spadá do té oblasti těch spiritual but non-religious. Čili tohleto, ten trend směrem k tomu hledačství souvisí s fenoménem, který roste v našem světě, a to je spiritualita. Spiritualita, té můžeme rozumět různě. A jsou různé druhy spirituality. Já bych spiritualitu označil jako hledání smyslu. Ti, kteří se ptají po smyslu, smyslu života jako takového, ale i smyslu své osobní situace, smyslu svého bytí na světě. Proč jsem tady? Jaký to má smysl? Jaký má smysl? Ale i tahle ta moje situace, jaký má smysl? To, že je dneska válka na Ukrajině, jaký má smysl? Že budeme muset jaksi adoptovat jiný životní styl, budeme muset lečem šetřit. Jaký to má smysl? Jaký to má, jaké je tam duchovní poselství? Jo? Ten smysl samozřejmě hledá věda, filozofie, hledá i to církevní náboženství, ale ty všechny tady něco dluží. Že ten smysl nejde jenom o toho nějak teoreticky objevit a poznat, ale prožívat ho, to prožívání smyslu. Já cítím, že to je smysluplné, mě to vnitřně naplňuje. Ta spiritualita je taková vnitřní míza víry. Není to ten vnější tvar ve smyslu toho náboženského jednání, přesvědčení, ale je to ta vnitřní míza, která vlastně to náboženství vnitřně oživuje, která mu dává tu energii, ten vnitřní život, to, co činí živým, to, co zároveň vytváří určitý styl myšlení a chování a života, tak to je ta spiritualita, to je ta spirituální dimenze náboženství. Dneska jsem přinášel na fakultě o Paulu Tillichovi, tak ten v době, kdy jak si bylo v 50. letech vlastně veliký boom náboženskosti po druhé světové válce, tak byli ti velcí kazatelé a stavěli se veliké kostely a chápalo se, ano, teď, jak si, a bude to zároveň i nástroj západu proti tomu ateistickému komunismu. Tak ten Tillich viděl, tohle asi není ta cesta. Tohleto náboženství trošku ztratilo jistou dimenzi a to je právě ta dimenze té duchovnosti, té spirituality. Myslím si, že je to určitá tragédie i katolické církve, pokud spiritualitu chápala jenom jako tu lidovou zbožnost, nebo jako něco, co je vyhrazeno prostě řeholníkům a ten běžný věřící vlastně se nemá moc po těchto věcech ptát a má jak si plnit boží přikázání, má chodit do kostela, ale to, že je třeba pečovat o jeho vnitřní spiritualitu, o jeho kulturu duchovního života, to se moc nedělo. A tam je jaksi možná šance a cesta toho budoucího křesťanství. To je vlastně hlavní poselství té mé knihy Odpoledne křesťanství.
Takže dneska je žízeň po spiritualitě, jak si v tom přetechnizovaném světě, kde jsme nuceni prostě být tím kolečkem nebo se utopit v té anonymitě masy, že tak potřebujeme nějakou dimenzi niternosti. No a samozřejmě ten trh, jak si velice rychle vycítil, že to je něco, co je žádáno, tak se také objevily nejrůznější druhy té komerční spirituality v podobě nejrůznějších sekt, nejrůznějších nabídek, takové jaksi osvícení snadno a rychle, že v různých kurzů meditačních, jogových a tak dále. Ano, pro někoho to může být jakási cesta, předstupeň, ale jestliže je to chápáno jenom jako jakýsi wellness, jenom jako jakýsi atraktivní způsob trávení volného času a spojený třeba s určitým snobismem a tak dále, tak je to samozřejmě falešná cesta. A takže ta spiritualita, ta ezoterika, že jo, to spoustu té literatury, prostě tajemství tibetských mudrců za tři neděle a tak dále, tak toho je tady strašně moc, že jo, a ta ezoterika, všechny ty ezoterické semináře, tak je prostě kýč na kýč, že jo. Ale je to ta laciná náhražka té skutečné spirituality, komerční, na to prostě pozor. Ale je to odpověď na nějaké skutečné hledání duchovnosti. No a já myslím, že dneska také v určitém druhu ateismu je touha po jakési ateistické spiritualitě. Já jednu kapitolu téhleté mé nové knihy jsem věnoval jaksi dialogu s tím autorem Comte Sponsville, francouzským filozofem, který je jaksi rozhodný ateista, ale není to ten ateista toho militantního typu, jako je Dawkins a tak dále, že nový ateisté, na nich není nic nového, ta intelektuálně je to Feuerbach 19. století a je tam jenom ta militantnost je nová. Ale ten Sponsville, to je zajímavější ateismus, který je vlastně velmi uctivý k tomu tajemství, ale hledá k tomu jinou cestu, než je cesta náboženská. Ten Sponsville dokonce říká, já jsem věřící ateista v tom smyslu, že si myslím, že ten věřící, který říká já vím a ne já věřím, ale já vím, tak toho si moc nevážím. Nevážím si ani toho ateisty, který říká vím, že Bůh není. Ale já se řadím mezi ty, kteří věří, že Bůh není. A svým způsobem rozumím zase těm, kteří říkají, já věřím, že Bůh je. My jsme věřící, říká. Takže on jak si chce nabídnout jakousi spiritualitu, říká ano, tam já si myslím, že je určité jazykové nedorozumění a věnuju tomu prostě jednu kapitolu v téhleté snaze o tu ateistickou spiritualitu, tomu, že se brání tomu foi, té víře, ale že je mu blízká jakýsi ten prvek té osobní zbožnosti. Ale to, co on nazývá foa, tak já právě nazývám tou vírou v tom silném slova smyslu, ale tam prostě myslím, že jsou určitá spíš jazyková nedorozumění, ale že to určitě zajímavý pokus jako víc z toho humanisticko-ateistických pozic a rozšířit je o tu dimenzi duchovní. Vidí, že prostě ten ateismus, ten takzvaný vědecký ateism a tak dále, ten už moc nikoho nezajímá, ale že by mohl oslovovat ten, který by měl určitý typ jaksi humanistické spirituality. No, teď já v té poslední části bych stručně pojmenoval to, oč mě hodně jde.
o co mě jde v té knize a co je i takovou mojí odpovědí na nebo příspěvek k novému typu dialogu mezi vírou a nevírou. Zatím vším jakési přesvědčení, že v té nevíře, že je, ano, existuje ten dogmatický ateismus, ten k tomu nemá velkou úctu. Ale existuje určitý kritický ateismus nebo jaksi kritika náboženství, kterou si myslím, že má věřící člověk vzít velmi vážně a která může být dokonce jeho pomůckou. Já ten určitý kritický ateismus chápu jako ancila teologie, jako jakousi služebnici teologie. Že ten ateismus podle mě může být něco jako oheň. Může být dobrým sluhou a špatným pánem. Jestliže je něčím, co nám pomůže jaksi kritizovat určité nezralé podoby náboženství, tak to jako věřící člověk a teolog musím vítat a mohu to velmi také využít. Mnohé kritiky náboženství z úst Freuda, ale i Marxe, Nietzscheho a tak dále, mají pravdu, pokud se vztahují na určitý typ náboženskosti, s kterou je, myslím, se třeba opravdu rozloučit. Ale jak si potom nezůstává jenom ten ateismus, pak si myslím, ten ateismus už nemůže moc nabídnout něco pozitivního. On je svým způsobem, ateismus je vždycky relativní, že dost dobře není myslitelný absolutní ateismus. Ateismus je vždycky odmítnutím určitého typu teismu. Vztahuje se k určitému typu teismu. Ateismus se netýká příliš Boha, ale týká se teismu, čili lidských představ o Bohu. A je mnoho typů teismu, které si tu kritiku zaslouží. A ta zralá víra, podle mého názoru, musí umět integrovat to, co je pravdivé a cenné na té ateistické kritice náboženství. Konec konců, že jo, když se ptali kardinála Špidlíka, co si myslíte o ateismu, říkali, jo, to já, tak my jsme byli 400 let, jsme byli ateisti. Křesťané byli 400 let chápáni v Římě jako ateisté, protože neměli žádného takového boha, jako měli ta pohanská náboženství, jaksi ten neviditelný, transcendentní bůh, nebyl žádný ten pořádný bůh, kterého by bylo možné jaksi postavit do toho chrámu a tak dále. Takže byli považováni a pronásledováni jako ateisté. Takže existuje určitý jaksi legitimní typ křesťanského ateismu, pokud je to popírání jistého typu náboženství nebo spíše idolatrie, náboženství, které Boha nějakým způsobem zpředmětňuje. Tím se náboženství mění v modloslužbu a modloslužba je tím skutečným nepřítelem víry. Hlavním nepřítelem víry není ateismus, ten kritický ateismus může být velmi cenným spojencem. Hlavním protikladem víry je pověra, neboli modloslužba, prostě fixace na něco, na nějakou relativní hodnotu, která je učiněna absolutní. Jestliže něco relativního je zabsolutněno, pak se to stává modlou a prostě kult těchto relativních hodnot, ať je to bohatství, ať je to sexualita, ať je to, já nevím co, politická strana a tak dále, tak to je to nepravé náboženství, to je ta modloslužba a víra má důležitou funkci rozbíjet a překonávat všechen typ modloslužby. A i takových těch konstruktů, neexistují jenom ty modly jaksi uplácané z hlíny, kterým se vysmívá Bible, ale existují i ty modly intelektuální, takové ty intelektuální modely Boha, které zakrývají vlastně tu radikalitu tajemství, které nazýváme Bůh. Takže existuje, čili
A tady bych vyjmenoval jenom velmi stručně některé možné pozice a končil bych těmi, s kterými se nejhlouběji identifikuji. Existuje takzvaná teologie smrti Boha nebo posmrti Boha, která bere vážně Nietzscheho kritiku náboženství. Nietzsche odmítl, mluví o smrti Boha. Bůh zemřel, že ta velká věta, Bůh je mrtev, my jsme ho zabili. V té zvláštní pasáži, která si zaslouží jaksi hluboké promeditování v knize Radostná věda, Freudliche Wissenschaft, je ta pasáž nazvaná Pošetilec, Der Tolle Mensch, který přichází hledat Boha mezi ateisty, kteří se mu smějí, že ještě někdo tady vůbec hledá Boha. A říká, kam zmizel, někam si odskočil, nebo co to je. A on říká, my jsme ho zabili, on je mrtev, my jsme ho zabili a teďka musíme převzít zodpovědnost za tuto vraždu Boha. Bůh pro Nietzscheho znamená jakýsi pevný základ morálky, řádu, společenství. A říká, ano, ale tohle to se v té naší době zhroutilo. A my musíme převzít zodpovědnost za tohleto rozbití toho základu hodnot. Musíme vstoupit nově do toho. Je to jednak tragický moment, ta smrt Boha, ale zároveň je to otevření nějakého nového horizontu. A je třeba hledat něco, co nahradí toho mrtvého Boha. Nietzsche přišel s tou myšlenkou nadčlověka, která je samozřejmě problematická. Nietzsche tím samozřejmě nemyslel toho nadčlověka, tak jak to potom chápal nacismus. Myslel tím tvořivého člověka, který sám sebe přesahuje v tvorbě. Ale prostě tam potom na tu Nietzscheho kritiku navázala celá řada teologů, především protestantských, ale některých katolických teologů, říkají, ano, je třeba se rozloučit s určitým typem myšlenky Boha jako prostě toho, který tady nese na svých bedrech ten pevný řád a tak dále. Tohle to se jako alternativu někteří teologové nabízeli takzvané nenáboženské křesťanství. Velký protestantský teolog Karl Barth říkal, no náboženství, to je lidský způsob, jak se zmocnit toho tajemství Boha. Buď svým myšlením nebo svými skutky, ale tohle to je vždycky, tohle to je odsouzeno k ztroskotání. Člověk se nemůže dostat ze svých sil k Bohu. Člověk se může jedně otevřít tomu, že Bůh sám k němu přichází ve svém slově, v daru milosti a tak dále. Že to je velmi lutherský koncept, který Barth prostě promyslel do té situace 20. století. No a na něj navázal velice podnětný a zajímavý protestantský teolog Dietrich Bonhoeffer, který je představitelem právě toho nenáboženského křesťanství a říká, náboženské křesťanství pracovalo prostě s tím modelem toho silného Boha, který nás vytáhne jako Deus ex machina prostě z těch našich válek, z těch našich problémů a tak dále. Ne, nemůžeme spoléhat na takové Boha. Takový Bůh je lidská, skutečně lidská projekce. Ten skutečný Bůh, s kterým se můžeme setkat, tak tím se jedině setkáváme v Ježíši Kristu a v jeho sebevydávající se lásce. Ježíš Kristus na kříži, který se totálně vydává, tam vidíme absolutno, tam vidíme Boha. Bůh je ta sebevydávající se láska. Bůh není nějaký velký strýc za kulisami, který námi pohybuje, který nám to všechno zařídí, který nás vytáhne z našich válek, kterého můžeme obvinovat z toho a tak dále. Tohle je skutečně lidská projekce. Nemůžeme také spoléhat na nějakého Lückengott, toho Boha v děrách, který bude jaksi kličkovat před tím lidským poznáním do nějakých těch děr tajemná, ezoteriky, a nebo nemůžeme prostě se snažit
člověka zahnat do nějakého stavu, ty jsi hříšník a umřeš a teďka ho poděsíme a když ho poděsíme a srazíme na kolena, tak pak můžeme přijít s tím náboženským krámkem a teďka mu nabízet ty naše jistoty. Říká, to je nepoctivost. Musíme člověka současného oslovit v jeho síle, v jeho radosti, tak voyeuristicky slídit po jeho hříšnosti, po jeho krizích a tak dále. No a ten jediný Bůh, který nám může být ta jediná transcendence, je to sebevydání v lásce. Není to krok nějakému zásvětí, ale vyjítí ze svého sobectví, být bytím pro druhé, které se totálně vydává. No a Bonhoeffer sám, že to jak si stělesnil svou účastí na protinacistickém odboji a byl popraven nacisty v posledních dnech války. A ta jeho teologie, tu máme vlastně v podobě dopisů, které psal před popravou z vězení. A tam je právě ta myšlenka toho nenáboženského křesťanství. Tak, jako se křesťanství Pavlovo osvobodilo od toho judaismu, obřízky a těch pravidel, šabatu a tak dále, tak se musí křesťanství dnes obejít bez těch náboženských představ toho silného Boha. A jediné setkání s Bohem je s tím Bohem, který se vydává, totálně se vydává v lásce k druhým. Jiná cesta je jiného protestantského teologa Paula Tillicha, který navazuje na tu myšlenku mystiků, zejména mistra Eckharta, Bůh nad Bohem teismu. Říká ten Bůh teismu, to je skutečně ta lidská projekce toho silného Boha, který nás jako ze všeho vytáhne a tak dále. Tohle je ten Bůh teismu, s tím je třeba se rozejít, ale už ti mystici věděli, že nad tím Bohem teismu je Bůh nad Bohem to totální tajemství. Ta hlubina bytí, Bůh, který není někde za skutečností, ale který je jádrem skutečnosti samotné. Ten, který je hlubinou bytí, kdo ví o hlubině života, ví o Bohu. Ateista je ten skutečný ateista v protikladu k věřícímu, je člověk, který žije na povrchu. Ale člověk, který ví o hloubce, byť tu hloubku nenazývá nábožensky, nenazývá ji Bohem a třeba se považuje za ateistu, tak ten o tom, koho my nazýváme Bohem, ví. On říká, ta rozdíl není mezi těmi, kdo se považují za věřící a kteří se považují za nevěřící, ale za ty, které ta otázka Boha nenechává chladnými. Ti vášniví hledači Boha, jako byl Pascal a Kierkegaard, mají něco společného s těmi vášnivými zápasníky z Bohy, jako byl Nietzsche. A na druhé straně se sobě velmi podobají ti, kteří to mají vyřešeno. Ti věřící, kteří už se dál neptají, že tak je to v tom katechismu a takhle to prostě je. A nebo ti ateisté, kteří prostě byl vyvrácen, že věda nám ukázala, tak to prostě je. Tihle ti lhostejní, kteří už to mají vyřešeno, ti se sobě podobají, ale ti, které ta otázka mohla nějakým způsobem nenechává v klidu, jo, ti jsou si vlastně blízcí. Čili Bůh pro ně není nějaké nejvyšší soucno, nýbrž bytí samo, které se neustále sebe sama přesahuje. Pak je filozof, který je mně velmi blízký, jak myšlenkově, tak osobně. Před několika lety jsem byl překvapen jeho velmi srdečným dopisem, kde říká, já s mým bratrem, který je kněz ve Francii, on sám je Ir, který působí na univerzitě Boston College, říká, já s mým bratrem čteme celé prázdniny vaší knihu Trpělivost s Bohem, Patience with God, a já zjišťuju, že my dva jsme intelektuálně duchovní blíženci, musíme se potkat. A já jsem skutečně potom odjel přednášet do toho Bostonu a velmi jsme se osobně zpřátelili.
To je velmi zajímavý myslitel. Od něj prakticky vyšly od něj jenom dvě. On je zároveň obrovský renesanční osobnost, jednak spisovatel beletrie, o něho vyšly beletristické dvě knížky před časem, potom člověkem velmi politicky angažovaným, on se velmi angažoval v tom smíření mezi protestanty a katolíky v Irsku, ale také především významným filozofem. A z těch filozofických děl tady zatím nevyšlo nic, ale brzo vyjde zajímavá knížka jednoho mého žáka, ke který dneska ještě v noci chci napsat předmluvu, která jakýmsi úvodem do toho myšlení Kearneyho, který ten směr se nazývá anateismus. Ana znamená znovu. Věřit znovu a jinak. Říká ano, skutečně je třeba vzít vážně tu kritiku náboženství, která byla v pozdním moderním věku, ale my tam nemusíme zůstat v tom ateismu. Ten ateismus má určitou očistnou funkci, rozbíjí prostě ten starý tradiční teismus, který měl kdysi jistě svoji funkci, ale dneska se nějakým způsobem přežil a musíme hledat nějaký nový způsob víry a prostě projít tím očistným ohněm té ateistické kritiky, ale ten vede k dospělé víře. A má ten anateismus má stejně daleko od toho tradičního teismu, jako od ateismu. Ta víra, která prošla tou kritikou, nemusí člověk dneska volit jenom mezi ateismem a fundamentalistickým náboženstvím, ale mezi jiným typem víry, to věřit nově. Já jsem dám četl zajímavou knížku dcery Roberta Kennedyho, která shromáždila vlastně takové výpovědi amerických katolíků, známých ve veřejném životě, kteří byli vychováni ve víře. A co to s nimi potom během života udělalo? Někteří úplně přešli na ateistické pozice, někteří zůstali věrni tomu svému náboženství a tak dále. A ona tam ale zajímavě ukazuje některé ty autory a sama se tam také situuje, která byla vychována v té velmi, velmi zbožné katolické rodině Kennedyů, ale pak se především zklamána schováním některých amerických biskupů se od toho prostě odcizila a říká, dneska se vracím. Já vlastně dneska ve svém stáří věřím v podstatě v ty věci, které jsem věřila jako dítě, ale já v ně věřím jinak. Věřit jinak, znovu a jinak. A tomu jsem právě věnoval tuhletu knížku. To věří jinak. A anateismus Richarda Kearneyho nabízí takzvané Boha jako možnost. Jedna jeho kniha se jmenuje The God Who May Be, Bůh, který může být. A mezi tím Bůh je, mezi tím Bůh není, je ta Bůh může být, přichází k nám jako možnost, jako nabídka, jako výzva. A teďka analyzuje různé i biblické texty, kde Bůh přichází právě jako možnost, jako nabídka k tomu Mojžíšovi, když tam hoří ten keř a Mojžíš se ptá, jako, jak seš Bůh, jaké je tvoje jméno. A on říká, budu s tebou. Jsem, který jsem, jak si předká, jako budu s tebou, jestliže přijmeš tu výzvu, kterou tady ti předkládám. Jdi a vysvoboď můj lid. Já ti dávám výzvu. Jdi a vysvoboď můj lid. A jestliže vstoupíš do té výzvy, vezmeš ji, tak já budu s tebou. To boží bytí není nějaká banalita, není nějaká evidence, ale je něco, co přichází jako možnost, do které člověk svobodně buď vstoupí nebo nevstoupí. Říká, ano, jsme dneska všichni v té situaci té Paskalovy sázky,
Pascal řekl, je dost světla pro toho, kdo chce věřit, a je dost tmy pro toho, kdo nechce věřit. Ten svět je ambivalentní a my si musíme vybrat. Sadíme na tu víru nebo sadíme na tu nevíru. A on říká, dneska to není jenom intelektuální sázka, jak si počtu pravděpodobnosti, kterou potom rozvíjí Pascal v té své známé pasáži o sázce na víru, ale dneska je to existenciální volba. Jo, chci. A já podobně, a to právě tak oslovilo toho Richarda Kearneyho, podobnou myšlenku rozvíjím v té mé knížce Chci, abys byl, kde vycházím z té věty Augustínovy, jeho definice lásky, milovat to znamená chci, abys byl. A já chci přisvědčit tvému bytí. A já říkám, takhle je to s tím vztahem k Bohu. Ano, jsou lidé, kteří nevědí, jestli je Bůh a přiznávají si to, ale chtějí, aby byl a touží potom. A možná ta touha, to, že to chci, ta nerozhoduje o božím bytí, ale rozhoduje o mně. Jestli potom toužím, jestli jsem o tom otevřen, jestli potom prahnu, aby Bůh byl, nevím, nemůžu to dokázat, ale toužím potom, tak ta touha mě možná přibližuje víc Bohu, než to, že si to nějakým způsobem racionálně spočtu nebo vyvrátím. No a potom mohou být lidé, kteří jsou třeba přesvědčeni, že Bůh je, ale byl by raději, kdyby nebyl. Protože on se příliš dívá přes rameno. Chápou ho jako někoho, kdo je může trestat, kdo na ně dohlíží a tak dále. No ten typ Boha nechtějí, aby byl. Takže jsou lidé, kteří nechtějí, aby Bůh byl. Já tam říkám, no, je to možná ta podstatná otázka. Jako nevím, věříš, nevěříš, myslíš, že Bůh je, myslíš, že Bůh není, ale chceš to? Chceš, aby byl? Chceš, toužíš potom? A nebo spíš toužíš potom, aby nebyl? Protože ty chceš být tím sám, tím Bohem. Že? A, takže ten anateismus znamená, Bůh přichází jako možnost, jako nabídka, jako výzva. Tak to je jedna věc, kterou jaksi souzním. A potom souzním ještě s jednou věcí, která je hluboce velikonoční a kterou rozvím i v téhleté mé poslední knize. Říkám vlastně, pro křesťanství je klíčový ten velikonoční příběh, něco musí zemřít, aby vstalo z mrtvých, ale to vzkříšení, to není jenom návrat k tomu, co tady bylo, to je hluboká proměna. Ten vzkříšený Ježíš v evangeliích přichází k těm svým jako cizinec, oni ho nepoznávají, on je nějakým způsobem jiný. Jsou pořád té nejistotě, je to on, není to on. Tomáš se musí dotknout jeho ran, Marie Magdalena musí slyšet to oslovení. Ti poutníci do Emaus ho poznají, až jim láme chléb a podává víno. Čili to není jenom nějaká, prostě vzkříšení není jenom nějaké oživení mrtvoly. Jo? Není to příběh o tom, nějaká mrtvola začala hejbat. A tohle to není křesťanská zvěst o vzkříšení. Pavel jasně říká, vzkříšený už neumírá, smrt nad ním už moci nemá. To vzkříšení není návrat do tohoto života, je to totální proměna. On je jiný, že přichází ty ženy k tomu prázdnému hrobu a tam jim řečeno, proč hledáte živého mezi mrtvými. A já si myslím, to je ta základní otázka. Prostě nehledejte toho Ježíše, nehledejte toho Boha mezi mrtvými v té galerii dávných zemřelých, v těch jistotách minulosti. Ptejte se, kde je. On přichází v jiné podobě, přichází jako překvapení. A v evangeliu vidíme, že Ježíš přichází v těch maličkých, že poslední soud spočívá v tom, že on sejme tu masku těch své anonymity a řekne, hele, ten chudák, o kterého jsi se postaral, ty jsi nevěděl, že to jsem já a nedělal si to z nějaké náboženské motivace, ale to jsem byl já a ty jsi mě posloužil a nyní
vejdi do mého království. A ty jsi měl plnou pusu jako Pána Boha, ale já jsem k tobě přišel, v tom chudákovi, v tom migrantovi, v tom nemocném, ty jsi se na mě vykašlal. No, ty jsi mě minul, ty jsi ten nevěřící a tebe já nemohu přijmout do svého království. Čili to je ta křesťanská zvěst je o tom vzkříšení a existuje naprosto něco jiného, než jenom nějaké oživení mrtvoly, vrácení zpátky do tohoto světa. Je to proměna. A já si myslím, že tím musí procházet i církev, že jsou časy, kdy musí v ní mnohé věci zemřít a ne se navrátit k tomu, co tady bylo předtím, ale přijít v nějaké nové podobě. A tady já rozvádím tu myšlenku, že ty lidské dějiny, dějiny církve jsou něco, jako C.G. Jung mluvil o lidském životě, že ten má své ráno, to mládí, dětství, pak má tu polední krizi a pak má ten čas odpoledne té životní zralosti. Já si říkám, ano, to premoderní křesťanství, to bylo to dětství a mládí, tam se budovaly ty struktury církve, instituční, doktrinální. Pak přišla ta polední krize, to byla ta modernita, ta sekularizace, všecko se to otřáslo. No a teď nastává ten čas toho odpoledne, té zralější víry, té, která se už nebude vracet do toho premoderního, protože to prostě je pryč, žádnou nostalgii po středověké christianitas a křesťanské společnosti prostě středověku. Žijeme v jiné situaci a ta víra musí mít prostě jiný tvar. A často ten tvar, který je to sebepřekročení, je to sebedání, zbavit se jakéhokoliv jaksi kolektivního narcismu, zájmu jenom o sebe, musí to být ten radikální ekumenismus, to, o čem mluví papež František. Musíme vyjít z těch svých, z toho svého chrámu a musíme být spíš tou polní nemocnicí, být tam, kde jsou lidé zraňováni, ať tělesně, ať duchovně, morálně. Musíme být těm, kteří obvazují ty rány. Je třeba jít do toho širého světa, ne zůstávat jenom v té své zahrádce svých jistot. Jo? Takže tohle to si myslím, že je, a že tady také, to znamená integrovat určitý typ toho ateismu bolesti a protestu. Vedle takového toho naivního ateismu nebo takového toho vědeckého ateismu a existuje takový ten ateismus, který je vlastně ateismu bolesti. Já bych vlastně rád věřil a nemůžu, protože ve světě se dějou ty strašné věci, jsou tam ty války a tak dále. Jo, a na tohle to já říkám, není možné odpovídat jenom nějakými těmi jaksi rafinovanými našimi teologickými odpověďmi. Musíme nějakým způsobem také přijmout prostě tu tmu toho Velkého pátku. Jo, ta patří k té cestě víry, také patří projít tou tmou, tou nejistotou, tím Ježíšovým výkřikem, Bože můj, proč jsi mě opustil. A ten skutečně věřící je vždycky vystaven někdy na té cestě také té myšlence, Bůh nás opustil, Bůh mlčí, jsme vystaveni té skrytosti Boží, Bože, kde jsi, proč jsi nás opustil. A v tomhle tom člověk může udělat různé věci. Může mít tu zkratkovitou ateistickou odpověď, no tak Bůh mlčí, tak prostě není, Bůh není, ateismus, skončím s ním. Nebo budu stále opakovat ty katechismové pravdy a vůbec neuslyším to boží mlčení. Nebo to budu překřikovat takovým tím aleluja, aleluja, takovým tím entuziastickým náboženstvím. A nebo prostě vydržím a pro mě trpělivost. A podle mě, a to byl hlavní obsah té mé první knihy, která dostala nějaký mezinárodní ohlas,
přeloženo do 20 jazyků, tak to je ta kniha Trpělivost s Bohem, česky se jmenuje Vzdáleným na blízku, kde říkám, prostě jsou tři druhy té trpělivosti s tím, s tou boží skrytostí, a to je víra, naděje a láska. Jaksi naděje bez trpělivosti není žádná naděje. Láska bez trpělivosti není žádná láska, to víme přece i prostě z našich lidských vztahů. Kdybychom neměli trpělivost, tak co je to za lásku? Zkouška lásky, ta trpělivost. A zároveň i ta víra prostě potřebuje také tuhle tu trpělivost, projít také tím temným údolím a tou temnou nocí a tou zkouškou a tím stavem opuštěnosti a tak dále. Tam zraje, tam se proměňuje z té náboženské ideologie prostě v ten existenciální postoj té pradůvěry, která někdy je takovou tu důvěru, a přesto, no, všecko mě mluví o to, že ten svět je mizerný, špatný, zvrácený a tak dále, a já přesto, jak si tady chci vnést do něj tu lásku a naději. Je to takový ten, ta naděje proti naději, jak říká svatý Pavel. Bůh je v tomhletom světě přítomen především v těch lidských aktech víry, naděje a lásky. A víra není jenom náboženské přesvědčení. Je to ta odvaha vstoupit do toho tajemství. Ta naděje není jenom nějaký optimismus. Naopak, že ta naděje má smysl tam, kde věci vůbec nevypadají dobře. A láska také je tak, že ta láska, která se především sama vydává, která nehledá, jak si co dostane, ale dává se, rozdává se. Je to ta kenosis, to sebevydání. To je to centrum toho velikonoční zvěsti, a to je centrum křesťanství, a to je podle mého názoru jaksi ten typ té víry, která může také integrovat to, co je pravdivé na tom ateismu. Jo, je ateismus dogmatický, ale ten už nechme spát. Jo, je ale také ten ateismus kritický, který ta zralá víra, se z něj ho může vzít jako partnera. A konec konců, jak si, jestliže jsme senzitivní, tak i v nás jsou samozřejmě ty pochybnosti a ty otázky. Ten nevěřící není jenom ten soused tamhle. Ten nějakým způsobem bydlí také v nás. Že jo? I jak si teďka, když sledujeme, prostě to se děje na té Ukrajině, a tak samozřejmě ty bolestné věci se nějakým způsobem také dotýkají naší víry. Kdo má připravené ty odpovědi, takhle to je, a ta jeho víra není zasažená tím, tak to je nějaká divná víra. Že? A ta víra je prostě to, co dává sílu i přesně v těchto situacích. Já musím projít také tou temnou nocí. Něco bude ukřižováno, něco zemře, aby to se proměnilo a vstalo v nové podobě. Takže pro mě ta víra nevěřících, jo, je hledejme také, co je za tou nevírou. Jestli za nevírou je kritický ateismus, jestli je odmítnutí nějakého laciné náboženskosti, pak je to náš přítel, pak je to náš blížní. A víra, která je živá a hluboká, musí umět integrovat i to, co je pravdivé na tom postoji těch ateistů. Takže tady se otevírá nějaké nové setkání, které nám ukáže, že to tradiční rozdělování věřící, nevěřící prostě už neplatí. Ta duchovní atmosféra téhleté doby je jiná, a my musíme hledat něco, co v sobě obsahuje jak tu schopnost toho kritického pochybování, tak schopnost té pradůvěry. A to je ta cesta, kterou je třeba nějakým způsobem promeditovat. To je ta cesta, která nejde jenom jaksi přes
teologické přednášky, ale přes tu zkušenost kontemplativního ponoření se, jít, jak si umět se stišit a jít na tu hlubinu a tam, jak si naslouchat tomu smyslu. Ten není na povrchu. Člověk musí z toho povrchu sestoupit a často je to bolestný krok, je to ten kříž, ale prostě to je ta cesta. Tak, děkuji vám. Tak pěkně děkuji za vaši pozornost a máme ještě nějaký čas, bude nás někdo vyhánět potom, nebo jak jsme limitováni, nemáme. Takže the floor is yours, teď je váš čas na vaše námitky, otázky, doplnění. Tak, už tu za váma. Jo, to je Saša. Dobrý večer, děkujeme za zajímavou přednášku. Já bych hrozně rád se vrátil k té vaší poznámce na konto toho believing without belonging a naopak belonging without believing. Jestli bychom třeba nemohli k tomu přistoupit empatičtěji a vlastně já třeba mám kolem sebe vlastně téměř drtivá většina lidí, co znám, jsou věřící, ale oni by i rádi patřili, jo? Ale vlastně jsou jakoby denominačně nekompatibilní. Jo, že vlastně nepatří, třeba nevyrostli, anebo naopak protože vyrostli v některé z těch denominačních subkultur, řekněme, ale vlastně nedává jim dneska třeba z kulturních důvodů jako smysl být součástí, zpívat ty písničky a prostě dělat ty věci, ale že nejsou něcisté rozhodně. Jsou to třeba věřící křesťané, kteří se modlí otčenáš, nebo prostě věří ve svatou trojici a podobně, ale čili skutečně věří křesťansky, ale bez toho belonging, bez toho věření. A myslím, že to je vlastně taková jako eklesiologická výzva, jestli nějaké ty církevní formy nepotřebujeme jakoby nové, které by dávaly vlastně smysl. A pak vlastně a opačně u toho belonging without believing, tak zase třeba vím ze zkušenosti, že existují i po světě třeba komunity, které jsou natolik třeba atraktivní pro ty své sousedy a okolí, že tam ti lidé chodí třeba na společné večeře a účastní se jako různých věcí, ale vlastně nepovažují se za věřící, ale vlastně zjišťují, že tam patří, že patří do té komunity, že jsou součástí té komunity a časem třeba zjistí, se, jako vidí se, tak já se vlastně taky s nima modlím jako nakonec a já vlastně nakonec ke svému překvapení třeba zjistí také, že jsou věřící. Vlastně možná ty Ježíšovi učedníci také nejdřív patřili a potom teprve věřili. Jestli to je úplná hloupost, co říkám, nebo jestli bychom takhle nemohli jako empatičtěji vlastně jako nahlížet obě ty dvě alternativy a zamyslet se jako vlastně, jak jim vyjít vstříc. Naprosto s váma souhlasím a děkuji, chápu to jako doplnění, protože jednak teda velmi důležité upozornění teďka, co jste říkal na konci, že to belonging, without belonging nemusí být jenom to, o čem jsem mluvil já, že ten člověk se hlásí k té tradici z nějakých jaksi politických důvodů, chápe ji jako nějaké politické kladivo na ty druhé a tak dále. To je ta jedna podoba toho belonging, without belonging, která je dost odpudivá. Že my na to budeme, po tomhle tom výzkumu navazujeme teďka nový výzkum
o politickém zneužívání náboženství v postkomunistickém světě. Jo, to je prostě to, co mě v Polsku, to, co mě u Orbána a tak dále. Že? Tady by to SPD taky se o to pokouší, že oslovit ty věřící a prostě nepotřebujete vlastně žádnou spiritualitu, žádnou křesťanskou morálku, ale hlavně teda budeme potlačovat ty migranty, muslimy, homosexuály, jsme proti. Že? Takže to je ten typ, který je strašně nebezpečný a je o tom, je to třeba, protože v Americe jsou to velmi silné tyhle ty proudy toho ultrakonzervativního katolicismu. Nenávidí papeže Františka, že jo, to je všechny spojuje, protože ten je protiklad tohohle typu toho fundamentalismu a toho politického náboženství. Ale může být také ano, že někdo vlastně je mu sympatické to křesťanské prostředí z velmi lidských důvodů, že tam nachází nějaké přijetí a nikdo po něm vlastně nechce, aby prostě si hrál na věřící, přijat takový, jaký je. Jo? A jestli myslím tohleto, tak to si myslím, že je strašně důležité, že já mám tu zkušenost 32 letou té akademické farnosti, no a tam jsem vždycky říkal, prosím vás, jsme tady otevřeni pro všechny, že přijďte, očuchejte si to prostředí, jestli chcete na něčem participovat, jste zváni, že nikdo vás nebude manipulovat, nikdo vás nebude tlačit, prostě, abyste tady. Očuchejte si to, když řeknete, jo, já jsem tady vyslechl, ale prostě není to ta moje cesta. OK, jsme nadále přáteli, nejsme zklamáni, že jo, nejste a tak dále. Do ničeho, jo, všichni jsou pozváni, nikdo není nucen. Jo, a to si myslím, že tohle to by také mělo být, že jo, že by měly být ta křesťanská společenství takovou přirozenou součástí té občanské společnosti. A někde to tomu tak je, že třeba se zakládali nějaké farnosti nebo centra pastorační třeba v panelákových sídlištích a to bylo to jediné místo, které vlastně z té králíkárny udělalo pro lidi domov. Jo, že tam bylo to jediné, kde se ty lidi mohli v neděli sejít, vyslechnout písmo, zaspívat si, popovídat si spolu, že jo, nikdo je nekontroloval. Jako, dalšího. Prostě jim tam bylo dobře, že tam bylo jediné místo, kde to mělo charakter nějakého domova. Je, takže to si myslím, že by měla být ty církevní společenství přirozenou součástí toho té občanské společnosti. To si myslím, že je dobré. A i taková právě ta anonymní přítomnost křesťanství ve světě. Pro mě třeba takovou velkou ukázkou toho anonymního křesťanství je ta iniciativa Milion chvilek pro demokracii, že jsem na mnohých těch manifestacích, kde vlastně jo, ty dva zakladatelé jsou teologové, ale nikdy se tam nemluvilo o Bohu, nikdy se tam jaksi nemávalo kříži a to, ale člověk to tam cítil, jo, že ti lidé na těch ty manifestace velké na té Letné byly vlastně taková veliká radostná fiesta, kde se potkávali ty, že jo, aha, vy jste z Rumburka, my jsme z Ústí nad Labem a teďka jako těm lidem bylo spolu dobře, že jo, když člověk viděl ty protiočkovací a protibuslimské, že jo, s těma šibenicema, ty nenávistné ksichty a zaťaté pěsti, že jo, těch demonstrací, no tak to si říká člověk, co je to, co to vylezlo od někať, jo, a tady to byla fiesta prostě lidí, kterým je spolu dobře a nespojuje nějaká nenávist, jo, jdou proti něčemu manifestovat, ale především je tam něco pozitivního. Tam jsem viděl opravdu to anonymní křesťanství. Takže ano, pokud by to mělo být tenhle ten chlap, samozřejmě ano. No a byste mluvil ještě o tom, byli by... Ano.
Jo, já myslím, že je třeba respektovat to, že prostě bude mnoho různých způsobů, jak být křesťanem. Jo, já samozřejmě taky mám svoji historii, taky jsem vyrostl mimo to církevní prostředí, taky jsem jich poznal celou řadu, že jo, taky jsem poznal určitou fázi takového toho fundamentalistického prostředí, když jsem poprvé měl kulturní šok s tím západním křesťanstvím, jsem se vrátil a prostě tam jsem setkal s těmi, kteří řekl, podívejte se, to je ten rozvrácený západ a tak dále. Naštěstí jsem přišel 68. rok a poznal jsem ty velké postavy, jako byl Zvěřina Mádr, který mi ukázali prostě jinou tvář křesťanství, než tyhle ty zaťaté. Ale jsem rád, že jsem si i na vlastní kůži zakusil, že jsem prožil taky tu fázi té kontrakultury. No a vím, že spoustu lidí, kteří, a jako jedno z důvodů, proč jsem zakotvil v té katolické církvi, byla ta její vnitřní pluralita, jo? To, že má tolik různých podob, že něco jiného jsou františkáni, něco jiného jsou jezuiti, něco jiného jsou karmelitáni a že má tolik jako různých cest, různých spiritualit a zvlášť potom, když jsem to poznával na dalších kontinentech a kulturách, tak vidím tu vnitřní pestrost, no a člověk si musí najít tu svoji cestu. Není nějaký univerzální typ, jak být křesťanem, nebo univerzální typ, jak být katolíkem, že člověk si tam musí najít prostě ten svůj prostor, tu svoji cestu. No a ty církve by měly být jaksi otevřeným prostorem, který to respektuje, že někdo bude chtít být víc v tom jádru, někdo bude chtít být víc jaksi na tom okraji, někdo víc potřebuje tu jistotu toho domova, někdo víc potřebuje ty otevřené dveře a možnost toho výběhu, no, aby všem se dal prostor. Že? A model církve je pro mě ten otevřený dům, že? Dům pro všechny. A chápu, že když ti lidé prostě se setkávají s typem církve, který je zcela jiný než tohle, že tam se necítí doma, že potom jsou. Mně je to trošičku líto, protože si myslím, že přece jenom jak si ten domov církve, jestliže má trošku autenticitu a kvalitu, tak může zprostředkovat jako jistou tradici a má co nabídnout. Takže je dobře, že člověk, to křesťanství není přece jenom úplně soukromé podnikání. Jo. Ten člověk jako vchází do nějaké velké rodiny. A takže by mělo mít také ten prostor pro to přijetí. Ale a celoživotně se o tohle to snažím taky, že třeba z té farnosti nebo té křesťanské akademie, z těch institucí, za který mám nějakou zodpovědnost, tak v nich udržovat tuhle tu mentalitu té otevřenosti, aby se tam ty lidé cítili dobře a i tihle ti hledači nebo ti svobodomyslní, aby nebyli ničím manipulováni. A dost dobře chápu, že jestliže narazí na nějaký typ církve, který je hodně uzavřený, hodně rigorózní, který je chce nějakým způsobem příliš sformovat a manipulovat, no takže říkají, děkuju, nechci, že, a že si jdou tou svojí cestou a že i tyhle ty lidi musíme s nimi nějakým způsobem počítat. Že to je vlastně hlavní rozdíl mezi církví a sektou. Že sekta se skládá jenom z těch totálně identifikovaných. Církev musí počítat s těmi, kteří neberou všechno, jo? Kteří jsou částečně identifikováni. Že? Tak to bylo vždycky. A takže, no, takhle. Dobrý večer. Jste se na začátku zmiňoval o pochybnostech a zmínil jste se i o pochybnosti, jako která nepochybuje o sobě samé. A jako, že ta pochybnost nepochybuje o sobě samé, tak je to vůbec pochybnost, no, respektive co by byl příklad takové pochybnosti.
No, to je takový ten skepticismus, že, který jako nevěřím v nic, všecko, není tam. Jo, takže nakonec vlastně se svým způsobem absolutizuje, jo, tenhle ten postoj toho popírání, že jo, tím podstatě de facto popírá tu svoji vlastní podstatu, ale jsou takoví lidé, kteří prostě nevěří ničemu, takové to podezření, že všechno, cokoliv někdo říká, tak zatím je nějaký skrytý jiný smysl a prostě nemůžu nevěřte nikomu ve světě širém, že jo, takový tenhle postoj, to taky je, jo, ale to potom vede k takovým zvláštní zahořklosti, že jo, a hodně právě potom těch lidí, kteří jsou takhle zahořklí, že tak pak se ale vrhnou, že ono je těžko žít jako v tom stavu jako totální nevíry, nedůvěry, zklamání, tak ti lidé se často potom vrhájí právě do takových těch sekt. Jo. Teďka se dělal zajímavý výzkum těch lidí, kteří třeba jsou v těch proputinovských, kteří věří těm alternativním médiím, že jo, a kteří taky byli v těch protiočkovacích a tak dále. Často, že jsou to lidé, kteří se cítí nějakým způsobem nespokojeni se svým životem. Jo. Základ je ten, jak se cítí, jako, že nějakým způsobem jako v tom svým životě prohrál, neuspěl, jo, je nějakým způsobem zklamaný, no a teďka se vrhne na nějaké ty protesty, že já jsem tady protestuju jako proti všem. A to je to, je to zvláštní typ takových jako nešťastných lidí. Jo. Ale těch je prostě v té společnosti celá řada, že jo? Těch lidí, kteří nějakým způsobem vidí ten svůj život jako prostě nějaký ztroskotání, neúspěch, ta společnost jde do háje, všecko jde do háje, že jo? Tak já se vrhnu na nějaké ty, kteří jako všecko negují a kteří jdou proti tomu mainstreamu za každou cenu. Tak to je taková psychologická jímka pro tyhle ty voliče těch extremistických stran a tak dále. Že? Ještě nějaká? Jo, já bych chtěl zeptat, co je to ta spiritualita, nějak to jako víc pochopit. A jaký to má vztah k mystice? Když bych to trošku upřesnil, tu moji otázku, tak spiritualista jste řekl něco jakoby vnitřního proti tomu vnějšímu náboženskému. Je to nějaké moje vnitřní hledání, kde vlastně beru všechny ty věci, které mi život přináší a nechávám je, zapracuji, nezavírám před nimi oči. A když to vezmu k té mystice, tak mystiku chápu jako dar, jako nějaký prožitek. A když uvedu konkrétní příklad jednoho mého kamaráda, který prostě by řekl něco v tom smyslu, že já nechci věřit, ale po tom, co jsem prožil, tak prostě musím něco nějak, jo, jak by se k té spiritualitě upřesnit, jak to má vztah k té mystice, jako daru prožitku. Ano, víte, to jsou pojmy, které jako téměř každý si definuje svým způsobem, jo. Není tam nějaká všeobecně závazná definice, ale myslím, že se tomu jako hodně přiblížili, jo, že jako v té spiritualitě jde o to vnitřní, o to osobní, že na rozdíl od těch vnějších věcí, tak je taková ta míza víry, jo, je ten vnitřní duchovní život. Jo. A pro mě to duchovní není žádné duchaření, že to si lidé často pletou s nějakým duchařením, ale je to, co se týká smyslu, že to prožívat smysl. Můj život je smysluplný a já to zakouším. Já zakouším tu smysluplnost nebo toužím po té smysluplnosti, ten vztah k tomu smyslu. Ten opak je ta nesmyslnost, ale někdy i právě tenhle ten radikální prožitek té absurdity světa může jaksi vést k té mystice, jo? Může vést k té spiritualitě. O tom mluví třeba ten William James, že ten
klasik psychologie náboženství, že jsou ti lidé, kteří jsou takoví ti přirození optimisté, kteří vidí všecko jako z té pozitivní stránky, a pak, že jsou ty thick souls, jakoby nemocné duše, ti lidé, kteří jako jsou nespokojeni s tím, jak ten svět je, ale touží po tom smyslu a říká, tak ty buď se propadnou do nějaké melancholie a rezignace, anebo se jaksi narodí znovu. To jsou ti twice born, že? Nebo nějakým způsobem prostě z tohohle pocitu nesmyslnosti, absurdity, jak si prorazí k té víře. Jo? Nějakým způsobem, a přesto já důvěřuji v ten vyšší smysl, hledám to světlo a tak dále. A že ten člověk, který se otvírá tomuhle, tomu prožívání smyslu, hledání smyslu, který nechce žít jenom, jak se žije ve světě, ten neautentický život, řečeno Heideggerovými slovy, tak to je ten člověk, který je duchovní. Duchovní člověk. Je to spojeno s nějakým, často s nějakou krizí nebo nějakým otřesem takové toho banálního života na povrchu. Že člověk je nějak nespokojen, prostě, nebo prostě jsou lidé, kteří berou prostě ten povrch života, tam se zabydleli a ten jejich život je jenom takové to obstarávání, jo, a točí se jenom okolo sebe. A ta spiritualita znamená jako víc téhleté sebestřednosti a z tohohle malého ego k nějakému tomu vnitřnímu já, nebo tomu das selbst, jo, tomu self. Jo, ten člověk nějakým způsobem jako ví, že on není jenom tím malým ego, který musí se nějakým způsobem otevřít něčemu vnitřnímu, vyššímu, hlubšímu. Jo, a ten pocit, to vědomí, že je tady něco hlubšího, zásadnějšího, já jsem součást nějakého většího smysluplného celku, nejsem jenom to malé ego, které tady jaksi křičí pro ty svoje potřeby a chce to všechno zařídit pro sebe. Jo, umí sám sebe překročit, to je ta sebetranscendence, tak tam je to duchovní. Jo, a já si myslím, že tohle právě tam se snažím ukázat, že i pro to křesťanství to platí, i pro ty církve, že by neměly být jenom jaksi sebestředné a starat se o ty svoje zájmy a ty svoje ovečky a svoje místo, ale vydat se, jo? To sebepřekročení. A tohle je základní text Nového zákona, je z listu apoštola Pavla Filipanům. Kristus Ježíš, ačkoliv měl božskou přirozenost, nedbat a tam je vypráznil sám sebe, etkenosis, jak si vydal sám sebe, překročil sám sebe. A to je to ono, jo? To vykročení z toho sobectví, z toho povrchu, jo? Najít nějaké hlubší zakotvení. Tak to je asi ten. Jo? Ta mystika, také samozřejmě různě definovat mystiku, ale to je vlastně ten prožitek tohodle, že člověk je, že to nějakým způsobem může zakusit to ten velký smysluplný celek. Mystické prožitky jsou i ten prožitek v kráse, že kráse, dobro, najednou to uchvácení krásou. Tohle to je také, jo, ten prostě najednou je pro mě ten smysl ne nějaká teoretická věc, ale je to nějaký typ vnitřní zkušenosti. Jo, nějak jsem to zakusil, že já tady nejsem jenom to izolované malé já. Jo, a ten zážitek, ten prožitek tohodle, to je asi ta mystika, mystická zkušenost. Prosím. Dobrý večer.
Já bych se chtěl zeptat, vy jste několikrát zmínil putinovský režim, který teď působí na mezinárodní scéně teda velice viditelně a jeho návrat do křesťanských sfér, což se po té přestávce, která byla teda komunismem několik desetiletí, kdy se vlastně úplně odvrátili od křesťanství, tak teď se Putinův režim vrátil k nějaké formě křesťanství. Kdo? Putinův režim v Rusku. Nebo teda funguje tam nějaká církev, já se ptám, jestli ta forma té církve a toho křesťanství, že tam dneska je, jestli je to ta forma, která vlastně pochází z carského Ruska, anebo jestli to prošlo nějakou transformací a čerpá to i z jiných zdrojů, jo. To, co tam dneska je. Mm-hmm. Jo. U toho Putina je to komedie, jo. To je prostě darebák, že? Který jako to zneužívá. Že? A je tam ta touha, že člověka, který jako viděl, že to Rusko upadá po všech stránkách, že upadá ekonomicky, upadá demograficky, upadá morálně a teď potřebuje dostat nějakou injekci, že on je chce probudit, prostě tu nostalgii po tom velkém carském Rusku nebo po tom Stalinově Sovětském svazu, že my budeme těmi, který se všichni bojí. Že to je tam hlavně důležité, že jako my jsme ti, kteří se musí všichni bát. Jo. Nemusí nás milovat, ale musí se nás bát. Jo. My jsme ta síla. Že a teďka jako k tomu potřebuje rozšířit tu zemi, že takže zabereme tu Ukrajinu, že tam část prostě převychováme, část vybijeme a dostaneme obrovské území, že a už jako zase jsme na cestě, no když nám to projde, tak bychom mohli zkusit jako něco podobného zkusit s tím Polskem a s těma baltskýma zeměma, že a prostě pomalu se vrátit do toho stalinského. No a k tomu samozřejmě potřebuje jako ty lidi nějakým s něčím natchnout, že. A zvlášť, když teďka vidí, tak ono to tak úplně neprojde, že ten Západ odpoví nějakýma sankcema, tak za chvíli prostě ta země bude skutečně v bídě, bude v izolaci, že teďka se tam budou vracet ty rakve, že z toho, on si myslel, že to bude, jako to udělal Hitler, že Blitzkrieg, krátká válka, všecko obsadím, no a teďka najednou narazil na to, že ten národ, že v té Ukrajině se probudil vlastně politický národ. Já jsem byl na Ukrajině jednu dobu a mluvil jsem s těmi intelektuály, oni říkají, musíme znovu objevit naši identitu. Tady jsme dlouho byli pod těma Rusama, jsou z Sovětského svazu a teďka hledáme, jsme Evropani, patříme k Západu, nebo patříme k tomu Rusku, nebo kde kam vlastně patříme. A to jim je teďka jasné. Ten Putin vlastně způsobil to, že tam se probudil politický národ, který je vlastně velmi evropský a váží si to svého evropanství daleko víc, než si to vážíme my tady. Jo, takže jako tam se něco psychologicky stalo, že zároveň ta odvaha k té obraně, no a teďka si jim tam budou vracet ty rakve, no on potřebuje ty lidi něčím cítit, že když je nebude moct cítit jako bohatstvím, no tak je bude muset cítit nějakou ideologií a ta ideologie musí mít taky nějaký náboženský rozměr, že no on chce udělat prostě takový amalgám z té nostalgie nacionalistické, že vlastně velké Rusko, ne nacionalismus, ale ten nacionalismus má mít také nějaký posvátný charakter, čili to bude to pravoslaví, že, které má v sobě jako tu jednotu trůnu a oltáře. Jo, to je ten opak východního křesťanství od západního. Že v západním vždycky bylo jakési napětí mezi tou světskou a církevní, mezi tou duchovní a politickou sférou. A na tom vyrostla vlastně pluralita Západu, kdežto ta Byzance to vždycky spojovala dohromady.
A on chce tohleto obnovit, že jo, ta jednota trůnu a oltáře. A no, získal k tomu kolaboranty, že jo, z té pravoslavné církve. Naštěstí teďka je veliká akce pravoslavných teologů, jak v Rusku, ale ve světě, který se proti tomu staví a říká, takhle se není možný zneužívat křesťanství pro obhajobu války a obhajobu nacionalismu. A já jsem včera podepsal takový velký protest teologů a intelektuálů, aby ty univerzity, které dávaly čestný doktorát tomu jednomu ideologu té pravoslavné církve, aby jim vzali ten čestný doktorát, protože jsou teďka obhájci války. A taky jsem podepsal takový manifest křesťanů, židů a muslimů právě k tomu Kirilovi, aby jako nedopustil tohleto zneužívání náboženství k obhajobě války. A ještě pravděpodobně se účastním jedné iniciativy, která teda zatím je v přípravě. Právě aby ukázala, že náboženství nelze takhle zneužívat. Jo. Takže tam je tenhle ten pokus, že z člověka, který je prostě důstojník KGB, že žil absolutně v tom ateistickém režimu, tak najednou vidí, že by se to mohlo hodit, že tohleto, a teďka tam budujou ty vojenské chrámy, že, kde jsou prostě ty, jak se na místě svatých jsou ty generálové a tak dále, takže paní říká, to je rouhání, že tohle to je opravdu, takhle se s náboženstvím nedá zacházet. No. No a náboženství je prostě, ta sekulární společnost si neuvědomila, jak je to náboženství silné. Jo? Ono, ty symboly náboženské jsou prostě nabité energií. A, ono to, a ten sekulární svět, který podceňoval to náboženství, tak si neuvědomil, že tohle to jsou, že se s tím dá zacházet. Jo? V náboženství je obrovská energie související jaksi s nevědomím a podvědomím člověka, která se dá použít kreativně, že? jako prostředek ojení a prostředek smíření, anebo se dá použít prostě děsivě. Že? Takže nelze mluvit o náboženství an sich, to náboženství se proměňuje v těch určitých kontextech a může se z něho stát ničivá síla, a může se z něho stát také velmi pozitivní síla. Právě proto v tom rozhovoru s těmi ateisty, co máte na mysli, jestli jak si protestujete proti tomu destruktivnímu náboženství, gratuluju, tam jsme zajedno, že jo? Ale uvědomte si, že náboženství není jenom to destruktivní, on má taky tu druhou stránku. Tak, tamhle. Já jsem se chtěla poptat, jak se staví papež František válce na Ukrajině. Jako jo. Já totiž moc nevěřím našim médiím, teda jo, zdá se mi to úplně zvláštní, že by stříleli jako ty Rusové do těch civilistů a takový, tak to mi, myslím si, můžu to chci, jako jo, nevěřím tomu nějak, že by stříleli do civilistů, do porodnic, do těhotných žen a takový. A zajímalo by mě, jak se tomu staví papež František této válce. To bohužel je pravda a je to dokázáno a je ten, teďka tam byla ta mezinárodní komise, to vraždění civilistů, to projíždění tanků, který prostě stříleli do těch zemí a to vraždění těch civilistů a dokonce těch lidí, to je doloženo, to ty Rusové tam skutečně dělají. Oni to samozřejmě popírají, že jako vždycky, ale tak my s tím máme určitou zkušenost, že to, co oni dělají s tou programem, to bylo tady v 68. roce, že někdo jsme starší, tak víme, že oni tenkrát tady, že Američani točili ten film Most u Remagenu a oni použili ty fotky, že z toho, že tady vlastně je americká armáda a jsou tady nacisti a tak dále, proto oni nás musí přijít osvobodit a tak dále.
dále. Jo. Tohle to též dělají tam, že jo. To je prostě lež na lež, že jo, ta ruská propaganda. A vždycky to tak bylo. Že jo. A naprosto se nestydí jako cokoliv použít, takže tam prostě není možný věřit ničemu. Ale a myslím si, že ty naše média tady v tomhletom dělají velmi dobrou službu a máme tam skvělý reportéry, který taky riskují život, že tam a podávají jako velmi dobrý svědectví a velmi dobrou práci. Takže tohohle bych se nebál. No a papež František tady zcela jednoznačně, že řekl, že odsoudil tu válku a řekl, že válka je šílenství a teďka, že ukázal ten prapor z toho místa toho vraždění a políbil ten prapor a prostě zcela jasně se staví jak i na stranu toho napadeného národa. Takže tohle je ten postoj papeže Františka je zcela zřetelný. Že? Jenom tam bylo jedno vyjádření, že? Kde on jako vyjádřil znepokojení nad tím, že se jako na základě toho, že je výzva jako k většímu zbrojení. Že? Ale tady prostě si myslím, že bohužel není jiná cesta. Že? Na druhé straně, že i papež František, to je hrozně důležitá věta, kterou má v té encyklice Fratelli Tutti, která je vynikající dokument, tak tam říká, láska k nepříteli v případě utlačovatele a agresora se projevuje tím, že ho zastavíme, jo? Že mu nedovolíme dělat zlo. Jo? Ta láska k nepříteli znamená zastavit ho, nedovolit mu dělat zlo. Tím ta láska k nepříteli není, že vzbudíme nějakou jaksi něžné city k Hitlerovi nebo k Putinovi, ale ta láska k nepříteli znamená prostě znemožnit mu, aby tím mu můžeme pomoci ho zastavit, aby nedělal zlo. Že? Takže v tomto smyslu no a někdy není možné to zastavení jinak, než tou silou zbraní, že tam jaksi v osobním vztahu, tam já můžu nastavit druhou tvář, a já nemůžu nastavit tvář nevinných, že jestliže se zabíjení nevinní lidé, tak já je musím bránit a nejde-li to jinak, tak já musím bránit i zbraní v ruce. Takže v tomto smyslu je ta teorie součástí křesťanské etiky, je ta teorie spravedlivé války, že válka za určitých okolností může být spravedlivá, je-li obraná, neútočná. Jestliže se vyčerpaly všechny mírové prostředky a selhaly, jestliže ji vyhrašuje legitimní autorita, jestliže to není jenom nějaká prostě nějaká teroristická organizace, a jestliže je tam ochota, jakmile bude dosaženo určitého bodu, se vrátit také k jednání, a potom, jestliže je tam reálná naděje na vítězství, jestliže tam to není jenom čistě sebevražedná akce. Jo, takže jestliže jsou splněny tato kritéria, tak podle křesťanské morálky je to spravedlivá válka. Z toho smyslu ta akce Ukrajiny je tou spravedlivou válkou. Ovšem dneska se diskutuje i mezi teology, jestli je možné hájit tu teorii spravedlivé války v situaci, kdy existují nukleární zbraně a kdy i ta lokální válka, byť je vyhlášena, má spravedlivé motivy, může přerůst, je spojena s rizikem, že přeroste v ničivou nukleární válku. Že? Takže tohle je otázka, že? Která je otevřená, o které se diskutuje, jestli vlastně ta teorie té spravedlivé války, jestli nemá taky určitou slabinu, že je tam také to riziko, že ty věci přerostou do té nukleární války. A tady taky samozřejmě nikdo nevíme, jestli já jsem taky přesvědčen, že ten Putin tím straší, že si je uvědomí, že
by to teda zničilo všechny i jeho, kdyby sáhl k těm nukleárním válkám. A na druhé straně možný, že tam jsou skutečně šílenci schopní všeho, že? Protože tady tato akce byla iracionální, tady se přepočítali, že zcela zřetelně. Tak já večer pokročil, já myslím, že pobídek je mnoho k přemýšlení. Já bych s dovolením teda předala tady, pán se hlásí, poslední dotaz. Dobře. Díky. Ještě bych se zeptal, jako, existuje nějaký typ pozitivního vztahu k sobě samému, který by právě nebyl jako tím nežádoucím sobectvím, sebestředností, který by třeba byl nějak v souladu s tím sebepřekročením, o kterém jste mluvil? Pardon, já jsem asi přeslechl to první větu, co po mě... Jako, jestli existuje typ pozitivního vztahu k sobě samému, který by nebyl sobectvím nebo egoismem? Jistě, těch je celá řada, že jakékoliv dobré práci pro druhé, že ať už tím, že člověk založí rodinu a stará se o ní, nebo že se angažuje v občanské společnosti, nebo že pomáhá uprchlíkům, nebo že se snaží prostě té společnosti také něco dávat, nejenom od ní brát, že jestli se snaží dobře vykonávat své povolání, jestli vědom občanské zodpovědnosti, jestli i při volbách se rozhoduje ne na základě nějakých hesel, ale po zralé úvaze, tak to všechno jsou kroky toho naplnění toho našeho života. Že všechno tam, kde člověk nehrabe jenom sobecky pro sebe a kde se snaží, aby ten jeho život přinášel nějaké dobré plody pro ostatní v jakékoliv podobě lidských vztahů a vztahů ke společnosti, třeba k církvi a tak dále, tak tam všem, že, kde ten člověk se dává, sám sebe dává, investuje tu svoji sílu pro něco pozitivního, no, tak tam se děje tohleto, to naplnění toho, proč jsme tady na světě. Děkuji vám.